dnes je skutečně den, kdy se můžeme všichni právem těšit. Existuje také společná vůle a společný cíl těch, kdo cítí odpovědnost za obec. Říct, že je to úžasný den, pro nás je to radost, když takhle končíme. Situaci, kde se podařilo takhle náramnou velkolepou rekonstrukci dotáhnout do velmi zdařilého konce.